Co se týká války s houbama, tak zatím kytka žije a houby tady zatím nejsou. No to vyndáme a vyjedeme s ním nahoru. Že jo, veď. To jsou ty výtahy. Jedeme totiž za chvilkou s Marzinou a Sofií do nákupáku a musíme koupit nějaký dárky, protože odpoledne jdeme na oslavu. Tak jedem. Už jsem tady. Tamhle třeba tady rovnou. A jaký? Tady a s autem. Nakoupili jsme dárky a do nákupáku už se začínají valit lidi, což v tomhle počasí docela chápu, protože asi fakt lidi nemají nic lepšího na práci, než být celý den prostě v nákupáku. Ale já jdu na tenis a za 15 minut tam mám bejt. Marzina říká, že za 5 minut tam už mám bejt, tak to asi nestihnu. Už to zase nestíhám. Opapa. Dudlajs. Prdele, já jsem tam nechal ten mobil v autě. Hele, vydrž jenom minutku, jo, minutku. Jo, jsem zpátky. Souhlas, no. Čau. Ty jsi v plný formě, koukám. Pro dnešek jsem asi dohrál. Prask mi totiž vejplet. Druhá raketa zůstala v kutlochu. Nemám s čím hrát. No, neměl bys si žrát, když máš cukrovku. Žádný cukry. To znamená ani met, jo? To nevím, jestli met, jo, nebo ne. No, ale asi ne. Co můžeš,
jako trochu, ale ne asi každý den. No vůbec, podle mě. Máš vůbec. Cukrovku, konec, šmitec. Čau, nazdar. Jsme na oslavě u mýho bráchy. Sofie je trošku zlobí, ale natáčet tady moc nechci. Hele, čau. Ahoj. Poslední dobou nám vržou kliky. To vrže úplně stejně. Tahle vrže teda hodně. Snaha byla, ale vrže to dál. Problém je v tom, že nestačí nakapat to sem, ale musí se rozmontovat celá ta klika. Na to ale teď fakt nemám čas. Tohle jsou nový boty Sofie. Jsou neuvěřitelně malý, ale vypadají hodně dobře. My jsme zjistili, že nemáme Nutrilon doma pro Sofii, která teď úplně zázračně utichla. A jedem vlastně naplnit i ledničku, kterou máme taky prázdnou, takže znova jsme v autě a jedeme do nějakého nákupáku. A potom jsme se rozhodli, že zkontrolujeme park za tím nákupákem, kam chodíme a který je plný bezdomovců a kde jsme už asi měsíc a půl. Au, jau, to byly retardéry. Vůbec nebyly. No nekoukej na to tak hladově. V našem parku všechno při starým. Jedna novinka tady možná je, nejsou tady bezdomovci, ale to úplně chápu, protože už je fakt zima.